jak se to doplete do délky, do které bychom tak chtěli, tak se může udělat zakončení vlastně takovým tím kožíškem. Nachystáme si takové kousky, může to být ze zbytku, z čehokoliv, a vezmu si třeba tak tři, podle hustoty, jak by se chtělo. A vlastně se dělá přes dvě osnovní nitě se protáhne tady ty kousky a udělá se kobercová vazba, že se tak dělají koberce. Tak. A protahuje se to dolů, protože kdyby jsi to dával nahoru, tak samozřejmě to na rubu a my to chceme mít zvenku. No, tak se udělá vlastně celá řada. Snažit se to utahovat. Ono se to potom bude utahovat zase obmotáním útkové nitě. Nebo útkové bavlnky, vlny. Je dobře udělat dvě řady, aby se to zpevnilo, protože ta druhá řada se bude dávat, když se dává první, druhá, třetí, čtvrtá, tak se bude dát jako druhá, třetí, jo, zase jakoby lichý, že tím pádem se to trošku jakoby tak zpevní. No a potom se to vlastně vezme zase vlna a uplete se normální ten pletací, utká se třeba dvě, tři řady. Jestli to tady bude vidět, ono je to zdlouhavý. Tady jsou dvě řady toho kožíšku, tkaní, zase dvě řady a potom už zapravování. Zase tkaní a potom zapravování. Zapravování se provádí tak, že odstřihneme všechny osnovní nitě a necháme je delší. Vyndáme rukavici z formy a každou osnovní nit na okraj háčkem provlečeme dovnitř. Přes očka, útky. V posledních třech až čtyřech utkaných řadách. Hotová rukavice se celá převrátí a nyní vidíme její vnější stranu.